Už tady máme zbraň. A tady máme postel. A tu musíme ubránit. Teďka tak ze začátku, tak tady mám takovouhle zbraň. Borec už tady má pumpu. A tady mám matro. Dík za matro. Yes, a jdu. A teďka jsem se zastavil. A jdem. A tady už borci to vyhodili. Jenom já jsem tady největší pleb. Dobře, jak jdeme na to? Jdeme to tady rozbít. No, dobře. Jdem na ně. Yes, krystaly si tady vemu. Mě docela hraju Minecraft. Takže Bedwars znám. A teďka to vyšlo nově ve Fortnite, jak jsem si řekl, proč ne. A vzal jsem si to. Teďka tady jdu hantit cápka. To bude hrozně špatný. Rozbiju tady to. Oni tady mají nějakou kouli. A nemůžu se jim dostat k posteli. Co? Jo, musím to vytěžit. To bude mi zase 10 000 HP. No to ani nemá HP. Aha. Jo, má to HP tady. A, tak dobře, borec mě zabil. GG. A zase se spawnu, protože zase máme naší postel. Tady zase vemu matro. A tady tak za to matro, tak si můžu kupovat lepší vybavení. Tak já si koupím třeba tady. To a tady to. Takže teďka mám Twin Mac AR a pumpu. Hej! Aha! Já jsem neměl matro. Dobře. Dobře, tak dobrý, no. Tak zase nemám to, tak si vemu tady to. A na pumpu už nemám. Tak zase si vemem. A už mám na pumpu. Ne, nemám. No to je jedno. Jdem. Tak, tady jdem. Už nespadnou tak jako předtím. A jdeme pořádně rozbít. Když se dostal na ten ostrov. Tady si... No aha, no tak to nechci. To je diamantů. Tier 2 na diamanty. Na dropper diamantů. Tak to jo. Nice, borec se zabil ten. Dostal záda, ale hrozný. Ne, to nejsou záda. Tak nekomentujte prosím můj aim. Je úplně na prd. Dobře. Zase jsem neměl matro, to je matrem. Tak vezmeme si tady to. Dřevo. Máme 110 dřeva, tak si koupíme pumpu na. Pumpičku budeme mít teďka. Že to je pohoda. Pumpička se hodí. A 75 máme. Takže nemáme na AR. No tak si vezmeme. Tak si vezmeme tady to. To je docela dobrý. Vezmeme si naší bambitku. A jdem. Tak a jdem. Ne. Hej, borec. Chilluj. Chill, dáde. Dobře, no. Yes, a už tady se nám otevřel i další týr toho. Takže už tady máme. Tak můžu ho vzít? Dobře, nemůžu. No dobrý, no. Našetříme si tady na tak... Ne, našetříme, vezmeme si pumpu. A vezmeme si... Nic nevememe, už jdem. Máme pumpu. A jdem. To musím zatryhardit. Jaký edit? Dobře. Už bych se měl začít snažit. Teda co? Proto kam, protože to tady pořád buguje pod tím hrozně. Dobře. Přežil jsem to. Bereme si pumpu. Jako fakt.
Jsem si mohl koupit taktikálku. No dobře. Si to zase vemem. Máme 200. Už máme na modrý Twin Mac AR. No tak to je pohoda. Tak jdem. A už aby mě nezabil ten borec. Musíme si tady postavit pevný most. A abych hlavně nespadnul já třeba. Tak dobré, už jsem měl strach, že zase nemám matro. Pumpu do ruky. Beru pumpu. Borci už dostali do štítu. Se přikrčit a potichu. Musíme jít pořádně potichu. Teď je borče. Zničili jsme postel. To si děláš srandu. No dobře, dostal jsem totální laser. No tak to nebyl teda laser, ale dostal jsem pořádní pumpu. Pořádnou pumpu jsem dostal. Takže berem taktikálku a berem Twin Mac AR. Berem a jdem. Tak a teďka je totálně rozdrtím, sledujte, jo. Beru a jdu, jo. Bum, takhle zašiftuju, prostě zasprintuju, beru, takhle úplně profesionálně skočím, zasprintuju, největší sprinty roku, tak, běžím prostě. Tady zase nějaký buildy epický, oni už přišli o postel, beru tady to, vyhazuju tady to, beru tady to, nikdo není, kdyby bylo, jak bych se podělal. Aha, nemám lamu. Tak to je smutný. Neslajduj a přikrč se a pojďme někoho totálně vysprejovat. Jdem mu dát spamy. No, nikde není, tak jdem pořádně. Tak. A tady nikdo není. Není, no. To je GG. A tady, ne, není. Ale tady je. Tady jsou borci. Dostali. Kam co mám za aim? A zabijo. To neudrží. Nemůže. Ne. Co prosím? Co prosím? Tak teďka jsem dostal největší laser v životě. Berem tady to. A jdem prostě, jdem. Mám tady dobrou zbraň, fakt úplně libovou. Jezuši, zabezpečte to. Jezuš, kámo, tady to musí být největší zabezpečení naší postele. Protože prostě postel je nejhlavnější. Jestli nebudeme mít postel, tak se nespawneme. A jestli se nespawneme, tak to prohrajeme. Takže prostě jdeme, jo. Takže prostě zase totálně zasprintujem. A jdem prostě, jo. Takže berem Twin Mac AR a podkopem tu borku. A tam taky. Do prd! Já bych neměl podkopávat. A měl bych se radši obestavit. A nezabíjet. Protože mě právě zabila na 99 metrů. To je fakt ostuda. Měl bych se... Ale nic prostě, no. Beru tady to. Tak. A beru tady to. Tak udělám. Pum. P jsem jumpoval. Dobře. Dobře. Tak teďka nejvíc dostanu. A nesmějí nám hlavně zničit postel. Jestli nám zničí postel, tak jsme skončili. Najetá aura. Ach jo. Musí dostat spray. A ode mě ho určitě nedostane. Když já dám spray, tak minimálně. Dobře.
No, stejně jsme v týmu jenom 2, kámo. Měli bychom tady být 3. No, možná, no. Dobře. Dobře. Že tady pavouk. OK, prohráli jsme. Jestli chcete další, tak lajkujte. A odebírejte.